Fotbalisté Rožnova hrají v modrých dresech. Hostili ve 22. kole přeboru Zlínského kraje Luhačovice. Za normálních okolností by domácí, čtvrtí v tabulce, byli favority utkání. Jenže kvůli zraněním a nemocem postrádali několik klíčových hráčů. Vzadu bývalého reprezentanta Bolfa, v záloze kapitána Jakuba Maléře a na hrotu Michala Maléře. Na výkonu týmu to bylo znát a Rožnov na začátku této druhé půle prohrával 0-2. Přesto se nevzdával a měl dvě velké šance, které mohly změnit vývoj zápasu. Jen chvíli po přestávce náměstek z přímého kopu nahrál Zetochovi a jeho rána orazítkovala spojnici břevna a tyče branky hostů. V 63. minutě pak hrající trenér Rožnova náměstek kopal roh, po kterém obránce Luhačovic na poslední chvíli vytlačil balon z brankové čáry. Jenže v následující strkanici podle názoru rozhodčího Mikuláška co si provedl Karbán. Přes protesty domácích dostal červenou kartu a šel ven. Hostům stačilo 10 minut k tomu, aby přesilovku využili. Poláchův skákavý trestný kop prošel klukem hráčů až za záda brankáře Michuta. Rožnov tak s Luhačovicemi prohrál 0-3, přesto je v tabulce krajského přeboru stále čtvrtý. Příští kolo hraje derby na hřišti Vsetína, který je druhý a stále bojuje o postup do divize.